Bag it. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Takže zdravím všichni, mám rady, že vás vítám u tohle dalšího videa. Tentokrát to bude další super opening nějakých CSGO nožů. Tentokrát tu máme další Flip Knife Classic a Gut Knife Asimov. Ahoj v obraze. A no, můžeme se na to vrhnout. Jako tomuhle Flip Knife to by měl být druhý, co mám. Ale už mám tady tenhle, pokud jste viděli nějaké předešlé video. Porovnáme si ho, jak je jinačí, tak já ho tu držím zatím. Otevřeme krabici. A vevnitř můžeme vidět nůž a něco tady. No, vytáhneme si nůž. Koukneme se, co je tohle. To je takový ten pin, nebo taky ten zapínač, co se dá na triko. Cool. Už mám třetí. Krabici si dáme na stranu. Tak, to je ten Flip Knife, je to Gamma Doppler a měl by být menší než ten, co mám, ano. Když je porovnáme, tak mají stejné tady tohle, handle prostě, nebo rukojeť, tak. Mají stejnou rukojeť, ale mají jinou délku čepele. Jinak je to dost podobné, jen prostě menší. Ale bylo se mi to, protože já když zavřu tenhle, tak to takhle přečuhuje. A to nevím, jestli je jako moc pěkné, ale to také nepraktické, dá se říct. Tak, mám i tady tenhle. Řekl bych, že možná ta rukojeť je taká líp udělaná. A navíc tu je ještě tady přimontované to fejdy, to praku. A zase mi to také víc z lepšího materiálu asi ne, ale zase mi to také lepší možná. A tady jde ještě vidět, že tohle má, to je stříbrné, tady to je zelené, aby to ladilo s tím, ale je to také trochu ošoupané už. Nebo vybledle ta barva. Když se kouknete, nevím proč, ale tak je to tak, no. Další je ten Gut Knife. Do toho nějak musíme dostat. Zrovna použijeme nový nožík. Tak. To jsem si vám nepomohl. Tady takhle otevřeme. Tak. Co? Dělají docela fajné krabice. Tak jdeme na druhou stranu. Chceme to otevřít. Jo, se otvírá stejně. Tak. A ten tu je jenom takhle hozený. A má s sebou tohle. To si vezmu. Máme k tomu tady další takovýhle pin. Tak, tady si dáme stranou. A tady máme zabalený v takové... také věci prostě jdeme tomu. Zostřit, tak. Vytáhneme ho. To je on. Je to Gut Knife Asimov. Zajímalo mě to, jak to zpracují, tak to tady máme. Je menší, než jsem si myslel. Myslel jsem, že bude větší. Ale docela v pohodě, vypadá to, že to je možná kov. Protože tady u toho to je nějaký plast, tvrdší. Ale tady to vypadá, že je to možná i kov. Asi jo. Stejné jako ta čepel. Tady to jde vidět, že to zaostří, že tu vlastně nic není a že to jenom se kouknete zblízka, tak že to tam je jenom jako natisknuté. To se asi dalo čekat, ale jde to jako hodně poznat, že to natisknuté. Tady to nevypadá, jako by to bylo natisknuté. Tady vypadá, že by to přímo bylo udělané, ale nevím. No.
No, asi to je taky natisnuté, to je jedno. A tak tady ho máme. Tak do zatálky. Jsem očekal asi větší, ale... Drží se asi dobře, je taky hodně lehký. No, ceně asi jen bude jako na výstavku, takže... Asi je dobré, jo. Já myslím, bych ho doporučil, ale pokud máte rádi nože, tak asi jo. Ale který bych jako doporučil, tak ten Flip Knife, ten se mi líbí, nebo takový ten větší. Jo, ty se mi takhle zdají asi dobře zpracované, ale nejvíc je dobře zpracované ten M9 Bionet, to musím říct. Pokud chcete vidět, tak bude v minulém videu nebo v popisku videa. A tohle bylo všechno, jen jsem vám chtěl ukázat ty nože, jsem si koupil. Tady Flip Knife, Gamma Doppler a Cut Knife Asimov. Pro toho video mi toho všechno, dejte like, odběr a mě se u dalšího videa. Že čauky.